Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, vítejte při poslechu svobodného vysílače Studia Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Já vás vítám při poslechu prvního dílu, první části, první epizody dvoudílného cyklu Lidské stvůry MK Ultra. Vláda Spojených států financovala a prováděla nespočet psychologických experimentů na lidech bez jejich vědomí, zejména v období studené války. Možná částečně proto, aby pomohla vyvinout účinnější techniky mučení a výslechů pro americkou armádu a CIA. Ovšem téměř neuvěřitelný rozsah a délka těchto aktivit dalece přesahovaly možná provedení výslechu a zdá se, že byly prováděné ze zrůdné nelidskosti. Pouhý výčet jejich shrnutí, a to i bez podrobností, je sám o sobě téměř traumatizující. Ve studiích, které začaly na přelomu 40. a 50. let, začala americká armáda zjišťovat a testovat na lidských subjektech séra pravdy, jako je meskalin a skopolamin, u kterých tvrdila, že by mohly být užitečné při výsleších sovětských špionů. Tyto programy se nakonec rozšířily do projektu obrovského rozsahu a obrovských ambicí, který byl soustředěný pod CIA v rámci projektu, jemuž se začalo říkat MK Ultra. To byl rozsáhlý soubor projektů, výslechů a kontrol mysli CIA. CIA byla zpočátku inspirovaná spíše iluzemi o programu vymývání mozku. Ovšem následně CIA zahájila tisíce experimentů s využitím amerických občanů i osob ze zahraničí, často bez jejich vědomí nebo proti jejich vůli, čímž zničila nespočet desítek tisíc životů a způsobila mnoho úmrtí a sebevražd. Tento desítky let trvající výzkum CIA, částečně financovaný Rockefellerovou a Fordovou nadací a společně prováděný CIA, FBI a zpravodajskými odděleními všech vojenských skupin, představoval obrovskou sbírku těch nejchladnokrevnějších a nejbezcitnějších zvěrstev, jaká si lze představit v rámci odhodlané snahy vyvinout spolehlivé techniky ovládání lidské mysli. Důvod, proč jsem se rozhodl zpracovat tuto tématiku, je ten, že dané projekty ovládání mysli na dálku jsou dnes velmi umlčované, ačkoliv na ně existují stovky veřejně dostupných odkazů, speciálně na jejich patenty. A důvod, který mě vedl prozkoumat tyto věci, je skutečnost, že o tom jednak panují velmi mlhavé znalosti v rámci alternativy a jednak se tím nikdo nezabýval systematicky v rámci rozstřídění těch programů na logické celky. Já jsem si prošel spoustu dobových článků, archivních dokumentů, evidencí, seznamů, materiálů a pokusil jsem se to své bádání rozčlenit na logické skupiny. Někomu se programy MK Ultra mohou zdát zastaralé, anachronistické nebo jakési relikty už dávné minulosti, něco prehistorického skoro až. Ovšem, abychom pochopili, co je možné provádět s naší myslí, musíme se inspirovat tím, co se odehrávalo na počátku. Stejně třeba jako malé děti se učí mluvit, číst, psát, počítat, tak i my se musíme obeznámit s dnes už možná prehistorickými pokusy ovládání mysli a manipulací, abychom byli schopni pojmout celou šíři a škálu nástrojů a prostředků, co je možné s naší myslí provádět dnes. Proto je potřeba začít úplně od začátku těchto projektů. Malému dítěti nevložíte do rukou knížku, když ještě neumí pořádně číst. Nedáte mu spočítat rovnici o dvou neznámých, když ještě neumí ani základní násobilku a počítat kupecké počty. A právě tohle musí být naším prvořadým úkolem. Mít nějaké prerekvizitní znalosti, zázemí nebo background v angličtině, to znamená souvislosti, abychom mohli tu knížku číst a tu rovnici o dvou neznámých nebo s kupeckými počty počítat. Pojďme tedy společně spolu s vědci, experty, lékaři a armádou agenty postupovat od začátku vývoje těchto psychomanipulativních projektů MK Ultra. Já jenom doplním, že během těchto obou dílů budu oznamovat čísla odkazů, ze kterých čerpám, protože je limit znaků 5000 pro popis pořadů na Odyssey a celý odkazový aparát se mě tu prostě nevejde. Ovšem
Nemám problém komukoliv zaslat odkazy ke konkrétní kauze. Jenom mě prostě napište tady v komentářích klidně o čísla odkazů, které potřebujete, které chcete, a já fakt nemám problém je zaslat. Nicméně kompletní materiál mám zdrojovaný samozřejmě z četných dobových článků, odtajněných PDF dokumentů, CIA, archivních záznamů, novinových článků a tak dále. Budu o tom hovořit ještě závěrem druhého dílu, ale na tomto projektu MK Ultra jsem dřel skutečně skoro každou noc, vždycky pár hodin přes 3 měsíce. I včetně překladu, což je další žrout času. Samozřejmě přes den musím pracovat, pak vysílat, plus mám nějaký soukromý život, tak jediný čas, který mě na to zbýval, byla noc. Spánku málo, ale materiálu hodně. Pojďme tedy na první kapitolu našeho dvoudílného pořadu Lidské zrůdy MK Ultra. MK Ultra zastřešovala velké množství tajných aktivit, které tvoří součást výzkumu a vývoje CIA v oblasti psychologické války, sestávající z přibližně 150 projektů a dílčích projektů, z nichž mnohé byly sami o sobě velmi rozsáhlé. Výzkum a pokusy na lidech probíhaly ve více než 80 institucích, mezi které patřilo přibližně 50 nejznámějších amerických vysokých škol a univerzit, 15 nebo 20 významných výzkumných nadací, včetně Rockefellerovy nadace, desítky velkých nemocnic, velké množství věznic a psychiatrických léčeben a mnoho chemických a farmaceutických společností. Součástí tohoto programu bylo nejméně 200 známých soukromých vědeckých výzkumníků a mnoho tisíc lékařů, psychiatrů, psychologů a dalších podobných pracovníků. Mnohé z těchto institucí a jednotlivců získávaly finanční prostředky prostřednictvím tzv. Grantů od společností, které byly zjevně nastrčenými firmami CIA. V roce 1994 podvýbor amerického kongresu odhalil, že v letech 1940 až 1974 bylo tajnými testy CIA a armády ohroženo, poškozeno nebo zničeno až 500 000 Američanů bez jejich vědomí. Vzhledem k záměru, pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.